JZD se zakládalo hrozně, hrozně. Tadyhle sedělo celá řada chlapů z Baťova na Prahu. A teď tě přesvědčovali, sami hovno věděli a člověka přesvědčovali. Slávka, já jsem běhala sem tam, já jsem si toho tak nevšímala. Ale jeho přesvědčovali, jaká by to byla výhoda. Tadyhle se jezdí s kravičkama, takovýhle políčka malý, takový lány, ta krása. No. Když už byla celá, vyšli jsme taky, ale ty začátky, já jsem to nejvíc posejtila. My jsme, prosím, tam na nějakých polích, my jsme tam vázali snopky, sekalo se tam. Bože můj, to nebyly ještě traktory nakoupený a tohle všechno. To bylo ještě za Větrovského hořejšího, až když přišel do JZD Končel, no tak ono se to pomaličku lepšilo. V první řadě koukali sehnat nějaký šikovný předsedy. No a on byl tenkrát mladý, Konče Svoboda povídal, je to velice schopný hoch. No. Ale Větrovský byl staromodní, ten hospodařit uměl jenom ještě na políčkách. A on taky byl nemocný. No ale když uplynulo pár a pár let, panákovalo se, mlátilo se na poli, přišel dešť, oblí tam rozmoklo u mlátičky. Musel ti někdo o tím vypravovat, poněvadž jsme neměli ani šajn o nějakým JZD, co to je. Až přišli teda ty objednaný, to byly ty ze Sázavanu, takový ty průkopníci, a ty jako vypravovali o tím, jaká by to byla nádhera, kdyby jsme do toho družstva šli. Že my jsme si tu nádheru neuměli představit, ale ve skutečnosti potom nakonec byla. Bylo to lepší než za soukroma, bylo. Nebylo tolik sice peněz, ale taky se za ty peníze víc koupilo. Táta tvůj šel na školení někam s Frantou Osahlovým pod Božany tamhle. Já tady zůstala s dětkem a ty jsi byl ještě malej, tak jsme měli jednu krávu u Končelu a dvě asi u Malinu, nebo dvě u Končelu. Jednu jsme si nechali dát pozemky dohromady, selit je. A jako to dávat na jednu kůpu, jenomže ono se to hezky mluvilo a prakticky se to špatně dělalo, víš? Teď to víš, takových polností, jako měli tady sedláci v Hranicích. A teďka to někde vymlátit a dát to do jedné kůpy. A nebyly mlaty, tadyhle postavený mlaty a kravíny a to. To byly zmatek na zmatek, takže jak se to bude odměňovat ta práce? Takže se řekl Větrovský předseda, řekl, budeme se scházet každý večer tady ve škole a tam řekneme, co jsme dneska každý dělal. No tak jsme se tak scházeli. A jenomže ono, každý měl doma práce a nemohl jít tamhle honem do školy si sednout na schůzi a tam říkat, co dneska dělal v JZD. To byly takový všechno komedie, že to nešlo, než se to všechno dalo dokupy, aby to šlo. A nemyslíš si, on to taky Končel neměl jednoduchý. Takového bylo, on to teďka sám říká, já jsem musel nasít řepu, mák, kmín, protože se neměl lidem co dát dělat za práci, a to je pravda. Teď nás bylo jako psů v každém baráku, když si představ tadyhle u Benešu. Ještě i Beneška šla do práce. Beneš, Osahla tadyhle. Z každého baráku kolik lidů. Tady u nás to byla jediná dílna pro JZD. Pod kůrnou stál Zetor, měl na komíně kýbl. A Svoboďák byl, jediný traktor byl Svoboďák, ale jezdilo se až do Světlí s tím Svoboďákem, do Světlí, já nevím, pro nějaký prkna. No to nebylo špatný pro takový lidi, jako jsem byla já, víš, pro mě to bylo dobrý, ale pro někoho to bylo katastrofa přímo. Mně to neleželo po letech v hlavě, mně ne. Já jsem byla ráda, že je JZD. Já jsem šla ráda do party mezi baby, ale víš to dobře, byl jsi malý, jak to šlo s panákama na poli, jak to šlo. No tak vyjeli všechny voly na pole s volama i s koňma. A
teď to za sebou byly proudy. Na jednom poli volali voli, na jednom koně, víš? Protože traktory žádný nebyly na volání. To, já nevím. A kdo to měl všechno zorganizovat, kdo to měl napsat a kdo to měl potom peněžně odměnit? To, přeci, no, furt ty šepci se do toho pletli, furt. Ať to byl nějaký účetní, Svoboda to taky neuměl hned, až pak jsem jezdil sem nějaký účetní furt, kolik let. No ale a to jste si mysleli, že vám to jako někdo ukradl, ne? Mysleli si to lidi, protože bylo hrozný zbouření po vsi. Jako když to někdo ukradne, ale já jsem ten pocit neměla. A on tvůj táta taky ne, protože pro něj jako řemeslo bylo hezčí, hned se s Jaroušem dali do práce, víš, a kovařilo se tady u nás, to bylo ran. Teď musí dítě spát v klidu a ty, když byl malej, tak se mlátilo v kovárně ve dne v noci. Brány se brousily a želízka se brousily a... A můžeš si představit tohle mít v síni na chodbě, dneska si tam dáš boty a je boží dopuštění a tenkrát tam byly brány a rochadla. A dědek starý tahal uhlí tamhle z Bohdánče Kovářský. Museli mít želízka, když jeli s koňma vorat ještě, když nebyl traktor, čím by vorali? No s čím? Tak vorali těma koňma, to bylo pět párů koní, nemysli si. Větroskovi hořejší měli voli, Šimkovi měli voli, ty měli takhle vysoký nohy a chlupatý byli jak bránci. A tady Seifeldovi taky měli pěkný voli, ale voli šli takhle. No. Ale dneska, kdyby někdo řekl, tady máš pole a tak si hospodaříš, ono se to už řeklo, už se toho chytlu lidu dost. No ale když nejde to odbylý na odbyt, aby Jureček tamhle lítal s mlíkem po vesnicích a prodával ho a česnek a cibuli, no tak to ještě to nemá žádnou úroveň. První, co jsem šla na pole, bylo někam tamhle na vartu a tam jsme vázali nějaký snopečky a stavěli se z toho panáky. No to bylo, ona to posekala traktorka spotřební vsi, ale ono jim to nevázalo. A my jsme to museli pomalu polovinu toho zavázat ručně. A odměna za to byla teda prabídná, jak za to mohl kdo zaplatit, tak kde vzít ty první peníze. Teda opravdu to je potřeba sepsat knihu, ale končet by ti toho mohl říct hodně a ty bys si to složil. Ten by ti mohl říct víc. Nemyslíš si, že jsi to měl jednoduchou práci?